смотрим. Tak, vezmeme si tvůj zbraň a myslím, že bychom tě mohli otáhnout, kdy tu určitě nějaká bedna poblíž, ne? Tady vzadu vidím bednu. To musí vyjít. Jo. Tak ať tě aspoň nenajdou, víš co. Jistota, jistota. Ale mi pokazal skoro hajzlík. Tady dokonce převlek. Výbušniny beru. Důkazy. Vem je. Tak, a ten chlapek měl na sobě tohleto. Juhu, jedna ze dvou důkazů. Na achievement nebo na co. Nebo jenom ukazatel, že mám jeden ze dvou důkazů na té celé mapě. Něco takového. On jim tady dělá hamburgery. To jsou normálně hamburgery. Ale tu kartu tady stejně nevidím, takže... Podíváme se ještě okolo tady toho karavanu z druhé strany. Co bych tady mohl dělat? Myslím, že mám nápad. Myslím, že mám nápad, dost dobrý. Doufám, že teda půjde jenom člověk sem. A znovu, nebo spíš zkontrolovat ten generátor, samozřejmě ho asi jen znovu pustím. Já tak mám vlastně silent pistol, takže. Já na něho ani nevidím. Why does somebody make something like this? Oh, pojď. S Bohem, doufám, že tě neuslyší. To myslím, někdo slyšel. Proč mám teda stišený pistole, když tě nikdo neslyší? To jsou věci. Co to? Co z něho vypadlo? Jeho zbraň. Tak tu jsem vůbec nechtěl. Ne, upozorňuji nikoho, že znašel tělo, jenom to ne. Nechtěl jsem se skvatý. Pane bože. Smačkal léčko. A znova. Co to? Vypadni odsud. Tak ještě jednou, jsem tady úplně hruško, smáčnu léčko. Super. Konečně to funguje. Tady tak můžu vyskočit. Ne, tady ne. Tady je kačenka. To snad ne. Já chci kačenku. Nemůžu vzít? To je škoda. Okej. Okay. Jste podezřívavý, co? To mě zajímalo, kdo z vás má tu posranou kartu. Hele, ne. Ty mě vidět nemůžeš. Nikdo z vás. Tak možná, že už mě neviděl. Ale chlapi, jde to odinut. Tama. To se jí odrazilo. Tak vlastně všechny postřílíme, no. Když to chcete. Když to tak moc chcete. Aučička, idiot. Tak, jedna hetka, druhá hetka a tebe nějak zabijeme. Bum. Nějaký chlápek v teplákách, ten se úplně zasloužil. Má se tady co pohybovat v teplákách. Kdo si na přestřelku vezme tepláky, ne fakt. Zkratila ti nepřátelé se dost dobře kryjou. Já se zjistější. Zatímco já mám inteligenci poměrně hned zevčí. Tak jo, vystřelil jsem náboje a teď zkusím. Nekryj toho za sebou. Sokra. Nic, tak použijeme vaši medicínu. To je trochu střeší, co, pánové? A ty všichni ví, odkud střílim. Neví, odkud střílim, idioti. Pořád neví, odkud střílim, střílim tak náhodně. Tomhle taky došlo náboje, sakr. Co to máte za... na hovno zbraně. A odkud sem beru ti další? Tady nikdo nebylo, ještě před chvíli.
point shooting tak nějak nejde. Sakra. Odkud to všude střílí, to už není možné zvolit. Hele, tam někdo je? Mám tady posraného kolta, tak mě nechte na pokoji. Zkusíme tady nějakého chlapka obrat. U náboje nebo něco takového. Ale tohle by nám chtěl moc zachránit. Sakra, proč zrovna teď? Teď už jsem to měl skoro hotový. To by stačilo hodit výbušninu. Pak bych tam sebral nějaký zbraně. Tohle je hloupý. Jak se mi to vůbec povedlo mi vlastně proplíšit. Už mě vidí. Jsem ani nevykoukl. Tak. Bych chtělo vidět, kam se ti lidi dívají, kdyby měli nějaký pole. Aby věděli, jestli hledějou nebo ne. Teď vím prd. No ale stejně. Já se na to asi vykašlu a uděláme to úplně jednoduše. Tak. Proč nemůžu point shootingovat? Nevím, proč nemůžu point shootingovat, proč jsem to zmáčil a nic. Čekej. No teď to jde, ale ty tady mám... Teď to jsem tak prd... Nestřílej, ježišmarja, ty jsi hůl. Tak a znova všichni se skovají. Když byl kům, tak se skovají, teda když point shooting byl, když ne, tak se mě klidně vystřílej, už jo, proč ne? Jednoduchý cíl. Teď už nemám ani výbušní, nemám nic, mám poslední 4 náboje. To byla hloupost. Poslední 2 náboje. To chce zbraň. On měl tady tu posranou pistol. To jsem nevěděl, tady nic srandy, ty. Tyhle přelíky se ještě zabijou. Ty, já jsem úplně na stejný místě jak minule. Doufám, že tady úplně stejně neskončím. Tak, bez návodů. Tady mám ještě 2. Bez návodů, úplně. Tak, tebe vyhodíme asi tedy ručně. Ale, tvoji kamarádi nás přitom nejspíš zabijí. Super. Headshot. Je žádnou regeneraci, a jo? Mám nějakou minimální, počkat, kam schválně kam, až to dojede. Tady už to přestalo. Ne, já pořád se regeneruji, asi jak to za mnou svítím. To tady tou ikonkou, jmena. Co mám hned vlevo vedle mapy. Jo, regeneruji se, super. Takže je tu ještě nějaká možnost, jak se z tohohle dostat. Přijď do mě, tu razetku. Mám všem, au! Kde jsi tu vzal? Pane bože, headmoodej. A tady na nikoho vůbec nevidím, nebo vidím. Kašla to. Ani nejde vidět, kam jsme zatrefili. A jsou skoro mrtvý. A ne, jsou úplně mrtvý. Ale už je směšné. Pokud ten, prostě ta karta neměla být na tom, který jsem tam vylákal tím, že jsem tam vypl ten generátor, tak na kom jako. Jak mám asi vylákat ještě někoho jiný, to už nejde. A tady taky vůbec nic není, není tu ani blbá plechovka, flaška, cokoliv prostě, čím byste mohli odlákat, aby se tady dal proplížit prostě. Je to moc hardcore. A když se tu pokusíte proplížit, tak se stane tohleto. Půjdu po vás zpátky, hele. Dobrý hoši, dobrý. Pořádku. Nečum.
Moc mě zajímalo. A ti tu nejsou. Jo, už po mě nepátraj, super. Šup. Vůbec si mě všímaj. Najednou. Ale stejně pořád nevím, kde je ta karta. Nejspíš na někom tady z těchhle. Těch trenérů, nebo co to je za chlápky. Co jsou v teplákách. Mají nejlepší hadry, no. A jo, já vím, proč nemůžu po něm shootingovat, když já nemám žádný instinkt, no jo. Tohle na prd. Tahle ta část stojí fakt hodně za prd. Ze dveří mě vyhodí. A ty druhy jsou na kartu, která, kdyby to byla někde na zemi, tak to fakt rozumím, že prostě to se udělá nějak stealth. A taky samozřejmě věřím tomu, že nějaký pro to stealth už udělal. A nejspíš už to taky hodil na YouTube, ale. Kdyby kolikrát to hrál předtím, že? Ne, bohem. Super, máme další dvě zbraně. Pár nábojů. Kladívko nám dokonce taky zůstalo. Tady máme další převlek, který jsme stejně asi už někdy našli, ale nevadí. Tady máme explosives. Super, tak s tímhle už se dá něco dělat. S tímhle už je. Tak. Kolik jich to je, kdyby se mi podařilo trefit ty výbušniny přímo mezi ně. No, to není špatný nápad. To bych se jich mohl zbavit všech na saraz. Třeba takhle, jo. To by mohlo být teprve zajímavý. Dál nedohodíš? Nevadí. Bác! Tak tohle byl luxusní multikill. Monster kill, nebo jak chcete. Lape, stůj. Já si musím přehodit, abych tě mohl. Nezbírej to z nich vůbec. Nezbírej, to není tvoje. Au, odkud skr. Vůbec nevím, kde jsou. Tady jak keři, ne? Ty jsou inteligentnější. Hej, nech to. Cípni. A vy se neskovávajte, sakra. Jdem po vás hodím kladívko. A přehletím se tohle v teplákách. A jsme trošku nenápadnější. Myslím si, že to já nejsem. To byla ale chyba. Super, jak cípl. Protože potřebuju jeho náboje. Tak. Koukám, tady ještě nám někde zůstal vzadu. To by bylo. Teď máme nějaký instinkt, takže bychom i mohli použít ten point shooting. Počkáme se, až se přiblížou trochu. Teď. To je podle mě ideální čas. Jedna, dva, třetí nebude, protože vůbec nevím, kde zalezli pod horem. Skovej se. Tady je dokonce ještě boxer. Ten se tam mlátil toho pytle. Cipni. To jsem měl zabít jako prvního. Tak, teď už tu máme jen dva červený cíle, kteří nás vyjou. Tak, ať si ukážu. Ne? Budeme se skovávat. Jste mě zemlou, kdo má tu kreditku. Jsou výbušniny. Au. Ale není tady. Nejspíš někde tady za těma bednama. Ten poslední. Přebijeme si. Pro jistotu. Tak teď to vyjde.
Ох, свиньи, свиньи. A je to. Minus 6 a půl tisíc skore, no. To ušlo, ne? Lekárnička je někde tady v tom karavanu, že? Baseball bat. Baseballová pálka. Jo, lekárničku taky použijem, to je jasný. Rádio si taky vezmem. Hned rozbijem. Líbí se nám, že to tady hraje. Sakra, to hraje furt. Co tu máme dál? Moc mě zajímalo, kdo měl tu kartu. Tihle ti bodyguardi teda určitě ne. Taky to vybereme, jestli je to nějaký score, nevím, jestli to vůbec bude počítat, protože už to není jaksi k tématu, když jsou všichni mrtví, že? Má to moc velký smysl. Co ty? Ne. Taky máš teplákový outfit trochu jiný, jak ti okolo. Taky nemá kartu. Taky nemá. Wrench. A nebo... Počkat, jo, jasně, já vím asi, co jsem měl udělat. No jo, a teď jsem ho zabil. Mně to sakra napadlo až dřív, ale... Teda i dřív, ale... Já jsem tomu nevěnoval pozornost, já jsem měl přeblížit do toho boxera, toho šampiona, že jo? Já si myslím, že jo. Zkouváme wrench. Jo. Sranda. Odkud by to tak vytáhl? A největší sranda je, že v tomhle tom převleku mě nepoznají, ale v tom převleku minule. V té žluté kombinéze, ze které mi šla vidět skoro ani hlava. Možná tak ústa, protože jsem měl ještě brýle přes to jaksi. Mě poznali. A to ještě, když jsem byl k ním zády. Jo, přesně tak, chlapi. Jdem se mlátit. MMA, nebo co to je? Máme Sanchez, ne! Ne! To snad ne, fuj! Hora špeku. Hele, moc nechrochtej. Zvedneš si bez té židle. Prasomute. Je tě pěkný kus, co? Cože? To bylo rychlý, au, to je hodně rychlý, já jsem vůbec nečekal, že něco takového bude. Au, jak to, já jsem zmačkal kolečko, to přisahám. A jo, mám počkat. Tak to potom je. Tak co, Indiáne, au. Dobře, ještě není po tobě. Já už jsem to, že je konec. Oooo. Nažer se, pořádně si dej ty zvíře, jedno hnusný. Ne, aha, tady mám to věčko. To bylo všechno? To už je po mně? Ale to mohlo být, to jsem mohl teda vydržet trochu díl. A nebo spíš ten čas na zmáčknutí té klávesy mohl být větší, to 100%. Ale mě nezajímá, jak to přeskočit, jak jsem to viděl. Takhle ne. Tohle jsem zase zapomněl. Tak, dej si. Véčko, jo, teď jsem mu dal, ale to bylo první kombo, který jsem se naučil. A trochu uměl. Doufám, že byl hodně podobný. Co je kombojku, co? To bylo kombo. Mám pěkný cvičky. Zlomuju ruku. Zlomuju. Remember me. You impossible. Pěkně křupně. I tell you. Dobře mu tak. I can make it hurt a lot worse.